V obřadní síni magistrátu statutárního města Mostu došlo k tradiční události. Primátor Jan Paparega zde slavnostně přivítal prvního občánka města roku 2019. Malá Ela přišla na svět 1. ledna večer v mostecké porodnici. Měřila 52 cm a vážila 3 kg a 72 dekagramů. Holčička i maminka jsou v pořádku a zdravé. Primátor rodině popřál mnoho štěstí a zdraví a předal dárky od města. Kytička. Děkuji. A tady nějaký ten malý dáreček tady, který určitě využijete pro malou. Slavnostní akt uzavřel přípitek nealkoholickým sektem.